V tomto videu bych rád mluvil o regulaci výkonu motoru se pomocí pulzně šířkové modulace. Motory jsou elektrospotřebiče, které mají poměrně velký výkon a proto se neosvědčila regulace, která fungovala takto, a sice, že se přebytečná energie protopila na odporníku a tím se omezil výkon motoru, ale došlo se k názoru, že je lepší napájení přerušovat. Čím vznikla pulzně šířková modulace? Ta funguje tak, že například na 50% výkonu je 50% času motor vypnutý a 50% času je motor zapnutý, což vede ve výsledku k nižším otáčkám. Poté na 75% výkonu je zde rozdíl takový, že je motor déle zapnutý než vypnutý a takto se přerušuje napájení. To se provádí obvykle unipolárním transistorem typu MOSFET a tady je poté schéma. Antiparalelně k motorům musí být dioda, která vybíjí napěťové špičky na motoru, v případě se jedná o stejnosměrný komutátorový motor, aby se nepoškodil MOSFET transistor, protože ten jinak hodně topí, když tam ta dioda není. Já jsem si vyrobil zde regulátor používající pulzní šířkovou modulaci. Je to poměrně známé zapojení s integrovaným obvodem 555 a je zde výkonový transistor MOSFET, o kterém jsem mluvil, elektrolytický kondenzátor a nějaké diody a rezistory. Dále je zde potenciometr, to je asi nejdůležitější součástka, kterou se výkon reguluje jeho otáčením. Neméně důležitý je usměrňovač s kvalitním vyhlazením, proto tady mám tolik elektrolytických kondenzátorů se můstkovým usměrňovačem. A samozřejmě jsou zde pak dva motory, každý o příkonu 65 W na napětí 12 V, na kterých si ukážeme, jak teda ta modulace funguje. Zde můžeme vidět poměrně velkou diodu, která je, jak jsem říkal, v vybíjení napěťových špiček na motorech. Na motorech je přilepená páska, aby jsme viděli, že se točí. Tak já teďka zapínám zdroj. A můžeme slyšet, že motory pískají právě díky tomuto přerušování. Když přidávám výkon, tak se pískání snižuje, protože se mění frekvence. Můžeme vidět, že tak to může vytvořit poměrně nízké otáčky. Další výhodou pulzně šířkové modulace je to, že se nesnižuje točivý moment tolik jako při odporníkové regulaci. Přidávám tedy výkon. Nyní jedou motory na maximum, to znamená, že se MOSFET nevypíná a jsou pořád zapnuty. Oba motory jsou z vzduchotechniky u Škody 1000 MB. Jsou to přírubové motory, takže k tomuto jsem si svařil z kovu patku, abych jej mohl přišroubovat. Takže zde mám takto patku s dvěma otvory na šrouby a tak to mě zde drží motor. Zde patku ještě nemám a teďka je motor v kleštích, aby se nekutálel vlivem akce a reakce při roztočení. Točivý moment jsem změřil na maximální výkon 0,54 Nm, což si myslím, že je docela dobré. Jak jsem říkal, každý z motorů má příkon 65 W, ale tak to na prázdno, když tady jenom točí kouskem pásky, tak odebírají okolo 3 Ampér každý. Tak pomalu omezuji výkon. Vypínám zdroj a to je z tohoto videa vše. Doufám, že jste pochopili, jak funguje pulzně šířková modulace. Na otázky budu opět odpovídat v komentářích pod videem nebo na facebookové stránce tohoto kanálu. Děkuji za zhlédnutí videa.